Ahoj, všechny vás vítám u vaření s Jančou. Na dnešní den si chci připravit Rafaelo řezy. Trošku jsem se zakoktala, omlouvám se. Takže na řezy budu potřebovat 2 vejce, 0,5 hrnku oleje, 2 hrnky polohrubé mouky, 1 hrnek mléka, 1 prášek do pečiva a potom navrch na posyp budu potřebovat 0,5 hrnku moučkového cukru, ten mám připravený tady, a 1 hrnek kokosu. Takže do misky si rozkletnu ty 2 vajíčka, co tady mám připravená. Ty si vyšlehám. A až je budu mít vyšlehaná, tak si tam přidám 0,5 hrnku oleje. Takže zatím si to vyšlehám, ty vajíčka, aby se mi hezky spojily s těma bílkama. Když mám vajíčka vyšlehaná, tak si tam přidám 0,5 hrnku toho oleje. Dva hrnky polohrubé mouky. Jeden hrnek mléka. A 1 prášek do pečiva. A takhle, jak to mám, tak to vyšlehám. A udělám si těsto. Když mám těsto hezky vymíchané, tak si ho naleji na plech. Těsto si rozetřu. Takhle, jak mám to těsto na plechu rozetřené, tak dám asi tak přibližně na 20 minut do trouby až 0,5 hodiny na 180 stupňů. Stop, ještě ne, zapomněla jsem tam dát posyp a to je důležitý, takže takhle, jak mám to těsto na tom plechu,
Tak si smíchám půlku hrnku moučkového cukru. S jedným hrnkem kokosu. Takže jak si to promíchám. A nasypu na vrch toho těsta. A takhle, jak to mám nasypané na tom těstě, tak dám do trouby na 20 minut až půl hodiny, podle toho, jak vám peče trouba, na 180 stupňů. Tak. Korpus s kokosem a s cukrem jsem tam měla 20 minut. Teď jsem ho právě vyndala, je ještě horký a mám tady připravené dvě smetany a těmi dvoumi smetanami si poleju ten korpus s tím kokosem. A takhle, jak to mám, tak to dám zatuhnout do ledničky a vychladnout. Tak a potom už vám ukážu po vychladnutí, jak vypadá. Vypadají Rafaelovy řezy. No a tady už mám Rafaelovy řezy vychladlé, nakrájené. Jenom je sníst, jsou velmi dobré, chutné, opravdu lahodné chuti, takže já doporučuji, abyste si je zkusili. A Rafaelo řezy mě vyšly na 74 korun. Dvě vejce 6 korun, půl hrnku oleje 5 korun, dva hrnky polohrubé mouky 4 koruny, jeden hrnek mléka 4 koruny, jeden prášek do pečiva 2 koruny, půl hrnku cukru 3 koruny, jeden hrnek kokosu 6 korun, dvě smetany jsem počítala 44 korun. Takže dohromady 74 korun. Já se s vámi loučím, přeji vám, abyste se měli moc hezky a hlavně, abyste se měli moc dobře. Ahoj!